Čajc lidi, moje jméno je Gingin a vítám vás u dalšího dílu na hru Tomb Raider. A ještě předtím se tady v rychlosti podíváme, jestli nemáme tady nic. Máme tady najít starobylou hrobku, trošku se obávám, že tady budou ty čuráci. Vzhledem k tomu, že jsme minule našli, co jsme to našli, našli jsme přece tu ten zápisek o tom, že tady říkali ty vole do píči, jsou tady všude mrtvoly, zabíjejí nás tady ty gardi a tohle ty vole, takže já se trošku bojím, abych se přiznal. Protože se obávám, že s něma bojovat nepůjde. Tak, tady asi nic. Kurikám, já jdu obráceně, takže... Takže možná to půjde tudy. Joho. Je samý vozejky ty vole tady, sorry. To vypadá jako nějaký důlní srajdy tady. Hele, ovládací panel. Dobrý den. Prošel safe, prošel. Aha. Co dělá tohle? Výtažník. Hodně dobrý. Tak, jak to mám opravit? Jak to mám opravit? Nevím. Půjdu dolů a ono se to nějak opraví. Jo. Tam se musím dostat, jenom nevím jak. A něco skurvenýho. Jak to opravit? To nevypadá vůbec jako jinak než tady ty zbylý tři, tyhle totiž. Je tam elektřina nějaká v píči. Jo, počkej, tady se dá lozit nahoru, že? Že jo? Jasný. Takže mám... Aha! To jsem to spravil teda. I'm on the right track. Just need to figure out a way to drop the elevator with more force. Co kdybych tady třeba skočil na to? Okay. Ne. Větší silou, Laro, ty vole, přemýšlej. Tady nemůžu. Dobře. Jak to uvolním větší silou, ty vole? Tady je něco, ne? Tady je úplný hovno, že jo? Nic, to jsou jenom budíky, zasraný. Tak ještě jednou. Zkusíme ještě jednou. Ne. Hop. Jo, moment, já tady můžu vylíst někam. Že? Ha. No jo, to jsem si nepomyslel. Tyve, já jsem z těch mrtvol trošku nesvůj, teda když to vidím. 10 nevím čeho za náboje, co to je. Kdyby to šlo taky nahoru. Já to budu muset pustit z hodně velký vejšky, se obávám. Aha, čtvrtý patrážník. Plno, jasně. Tak, co třeba odsaď to pustit? Pojeď. Jasný, tady... kurva. Jak se dostanu tamhle? Půjde to obejít? Nepůjde, ty vole. Tady byla totiž děura. Tady byla kurva děura, jak se k ní dostanu? Nevím, zjistím. Jump. Ta děura je tamhle.
Tak se dostanu tady v opatro. Jasný, tady byl někde žebřák, že jo? A já tě chápu, holka, ty vole. Rožubu. A? To je ono. Hele, hele, hele. Jedno kolečko. A že to vypáčím cepínem, ty vole, to je prostě tak v píči. To totiž dává hrozný smysl. Tak, tamhle se musím dostat ještě k tomu druhému, ale nevím kudy, jak, ty vole. Tady spadnu dolů, to je v pohodě, protože já jsem nezranitelný. Jsem totiž nesmrtelný, John. Elton. Zkusíme to tady přivolat, jestli se tam nedostanu nějak jinak takhle. Co je to tamhle? Tamhle bych se mohl nějak dostat, jasný. Jak se tam dostanu, kurva? No, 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 tady ty zvuky si strčte do píči, vole, na to není nikdo zvědavej. A tady ty vaše zvučince, vole. A? Jasně, já už vím, já si to tady totiž přivolám. Až to bude trošku vejš, tam skočím. Ale. Haha. Fucking good, vole. Jenže ne, dneska ti to pálí. Tak, a to je poslední. A nalezli jsme novou součástku na brokovnici, výborně. Perfektní. One more, vole, to je tady, jo. A ten má kde, vole? Likvidátor, spouštěč. Nevím, tady to není. Takže to bude níž. Se obávám. Jasný, to je tamhle až. Ty vole, jak toto? Jak se k němu tady dostanu? Když to je v mezipatře. Zkusím to zavolat sem. Protože je pravda, že ono to jakoby čumí malinko níž. Zkusíme zavolat do trojky. Tamhle je něco. Co je to tady? Co je to tamhle, ty vole, jak tam... Jo, tady bych moc... To víte, že jo? Easy, vole, mám to. Aha! Voilà. 8 minut sraní. No, kurva. A se divím, že tady do toho jsem neměl na sobě tyhle milion potvor. Nebo nějakých zmrdů. Jo, tady tudy se teďka nedostanu, to musím skočit takhle. Ale to je v pohodě, já jsem nezranitelný. Hop. Dobrý den. Nikdo tady není. Ty vole, proč se neschovává? Tamhle je někdo. A skříňoš. Klikej to, Laro. Dobré, 65 součástek do piči. Very good. To tady jako celou dobu čumí a nepřišlo mu divný, že se tady... že se tady, chci říct, hejbe s výtahem. Co jsem chtěl říct. Ale oni jsou divný, jako to neříkám nic, ale... Jsou taky takový... To mi připomíná, jak takový ty arabáče, ty ve, někde... Někde tam u nich, jak prostě tam všude lidi střílejí a oni jsou schopni si z toho dělat prdel ještě prostě. Ale, co je tohle? Tady bych se vsadil, že budu se trošku posunout. A pak poslat někam tamhle asi. Jo, ty koleje tady nebudou omylem.
Nebo jo? Možná je to jenom... Kurva, co to tam je? Nějaká... Malinko jsem si káknul. Víte proč? Protože tohle jsou ty strážci do píči její. To značí, že tady někde budou. Já úplně nevím, jestli se mi tam chce. Píča vole, co to je? Aha. Tady spáchal harakiri, vole. These figures, warriors, they're in Himiko's tomb. They protected her. Ale před čím, kurva? Is this you? Were you some kind of general? You committed seppuku. Říkám. Protože já jsem měl, podle mě měl zácpu, hodně dlouho. To vás donutí udělat hrozný věci. Od teďka to bude moje zbraň. Jasně, jasně, já jsem tak chytrej, nebo ona je tak chytrá. To člověka hned napadne, že jo, tam hledat něco. I have failed, my queen. The ritual was corrupted. The priestess knew only death could save her and took her own life. Now the first and last queen lives a half life, a soul in a decaying body. Her rage became the storms and would not stop while her soul is tied to this earth. My storm guard are sworn to protect her. They must continue, but I cannot. The soul is trapped in the decaying body. That's what's causing the storms. Dává smysl. To stop the storms, we need to destroy the body in the ritual chamber. How the hell am I going to convince the others? Asi nijak, že jo. Haló? Jdeme pryč. Ale kurva. Položte ty nálože, jo. Teď to bude bouchat, lidi. Zmrdi. Kudy kam ty vole? Asi tady, co? No tak. Prdele vole. Kudy kam mám vody? A ti nám vykuřte i od tamtud, vy zmrdi. A? Nazdar, blbe. A pro tebe taky něco mám, vole. Ty zmrde. A kurva. Má to kulku s tvým jménem, ty smrde. Tečka. Au. Dobře, a už můžu zdrát. Tohle jsem chtěl, kurva. Jehehe. Přebijeme. Hoříš. Ty vole, ty čuráci. Takhle tady znesvěťovat komnaty, ty vole. Uhnul jsem, ty zmrde. Jezeš? Zázach! Zázach! Vedle! Zázach!
Dobré, ticho. Ticho, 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 ticho. Tak, pozbíráme veškerý nábojnictvo. Ty vole, kolik jsem jich tady zabil, tak 10, 15 minimálně. Drej. Vezmeme si tady puštinec, ne, pistolinec, takhle. Pistoliet. Mhm. Jump! Ah, dobře. Jump. Good. Good, kurva. Teďka je to, jak se říká, jak se tomu nedává, teďka je to... Nevím. No yes, že jo. Vrať se do tábora, já na ně seru, ona mi nevěří. A tohle jsem nechtěl, že jo, tak tohle jsem chtěl. Zásah. A je dobrý, oni nepochcípají, že jo, to je nastavený. Asi je můžu klidně vybírat. No i když. Aby to nebylo jako v Zaklínačovi, kde jsem měl spoustu času, ty vole, a pak mi umírali lidi. Dobře, už jedu. Good, kurva. Ty vole, no to byla moc vejška, já jsem totiž asi měl vyjet až nahoru, že? Já jsem si říkal, že je nesmrtelná. Jedem, dobře. Ona má taky máslový kotníky, kunda jedna, tyjo. Z toho neumíte, kde jste, ty vole? Tamhle, ty vole. To bude zásah jako prase. Počkej. Ne, nemůžu ho zasáhnout. To je v piči, kdyby to fungovalo i na tuhle vzdálenost. To by bylo tak hustý. Nemůžu točit jinak s kamerou, jinak bych se rád díval dolů. Tady sedíš, vole, tady odpočívá kunda. Reyes, you're hurt. Here. Thanks. Seriously, I thought that was it for me. There's no sign of him. What happened? During the attack, Woodman took Sam and they disappeared. He's taken her back to Matthias. We should have listened. Fuck. I should have listened. So what's our next move? The boat's fixed now. We should get help. I bet they thought that too. Look, you were right about Whitman, You've seen the storms. They target any craft that comes near. There were scientists here during World War II, and they believed the storms were controlled by something in a ritual chamber near the monastery. Look, I don't have all the answers, but Sam being taken, I know it's linked. And if we try to leave here without understanding why, then we'll all die. Just like the pilots. Just like Roth. Yeah. Look. Whatever's happening here, Lara deserves a shot. We can't go back to their stronghold. It'd be suicide. They won't take her there. They'll take her to the ritual chamber. We can use this inlet to get closer. Look. I know you want to get home to your daughter. Believe me, I do. But the fight's not over yet. I'm not asking you to believe, Reyes. I'm asking you to trust. Okay. Let's get this thing in the water. Fucking Hosana do píči. A že jí to trvalo, kundě. Tak. Že to trvalo do prdele. Jdem, že jo, jdem.
Lara, what do you expect to find in there? Do you really want to know? No. No prostě. But you should tell me anyway. Králíčka Azurita tam najdeme. Ancient Sun Queen trapped in a dead body. Her rage is what's causing these storms. If we destroy the body, the storms will stop. Right. And why does Matthias want Sam? I don't know. And that's what's scaring me the most. Look, I know this is a crazy plan. Yeah, it is. It is, indeed. But right now, crazy is all we got. So let's do this. To dělo bych rád používal. Nebude tady cutscéna s dělem třeba. Nebo s kulometem, co to je, nevím. Řekl bych, že kulomet. Takový nějaký divný, nebo harpunovač možná. Elmák je dobrý. Dobrý číro. To je borec, to je můj oblíbenec. Asi jako každýho bych řekl. Okay. No. I'll need you and Reyes to guard the main entrance while I go in after Sam. You're going in there alone? More people means more danger of being spotted. I need you here taking out as many of those bastards as you can. It won't just be the Solari either. There'll be others. Samurai, the Queen's Storm Guard. Look, anything that's not me or Sam, shoot it. My little bird. This isn't goodbye. I'm not gonna say goodbye. We got your back, Laura. Je to tvrdý chlap s měkkým srdcem. To už jsem někde slyšel do píči. Ty lidi jsou hloupí. Hej, nevím, jestli mám udělat tohle, ale asi jo. Ty vole, to ta vyhla úplně instantně. Dobrý den. Haló? Počkej, to byla lepka. Lepku já poznám. Dobře, nezničitelná lepka. Ta patřila nevím komu, ty vole. Oh, co kdybych jim tam hodil granát? Zarem na to, hodíme tam granát. Guard the monastery. They wait only to be introduced to their new queen by the one who brought her back to us. Soja. Of course. Of course. I've encountered these archaic tribes before. Let's get some awards, James. What is he doing? My name is Dr. James Whitman. I come to you in peace. I bring you your new queen. Oh no. Zabijte toho zmrda. Your queen. What is it, Japanese? Your Joe. My father. Debil. Ty vole, jak je to smetlo. Co to bylo? Co je to tamhle? Každopádně dobře mu tak čurákovi, ty vole. Takhle nás zradit. Není tady někde, že bych se na ně ještě podíval, ty vole. Nebo to smetlo taky. No má jediný štěstí, bych mu... No má bych rozkročil, ty vole, sundal bych kalhoty, rozkročil se, ty vole, úplně ho pochcel. Zmrda. To si zaslouží lidi, který se takhle schovají, zrádci. Hello, man. Hop, hop, jdu do pasti, nevím, je mi to jedno, vole, zabiju všechno. I samurajsky, když na to přijde. Jíha! Jíha! Oni chránějí tu mrtvolu, jo? Ale kurva. Jo, já je musím zabíjet, jo, jako. Ty vole, že jich tady je, ale. Já je nebudu zabíjet, když nebudu muset. Jak vidíte, nemusel jsem. Haló? Co je to tady?
Jo, podpálím to. To je dobrý nápad. Uděláme táborák. Johu. Johu, kurva. Ty bouřno strážňáci se mi začínají líbit, tyhle. Ničej zmrdy. Mě zatím nezabili, takže pohoda. Ale. To nejsou praví, ty vole. Vždyť jsou normálně z masa. Vidíš je? Do píči, ty vole. Tamto předtím to byly nějaký, ty vole, ale tyhle ty mají normální. Ty mají normální kůži, všechno, to jsou normální lidi. Já myslel, že jsou to nějaký jako přízraci předtím, jako ty velikánský. Co to je? Tady mě neuvidějí, když budu přelejzat, jo, mi chcete říct. Ty pičo lidi, no, tak tohle si projdu. Pšt. Neviděl mě nikdo, vole. Tak, naštěstí jsou úplně slepí. OK. To je intense. Nikdo mě nevidí, ani tady ty vpravo úplně. Co to je za borce, ty vole, těch je tady fakt hodně. No, jsem možná rád, že jsem po nich nevystřelil, ty vole. Ježiš Maria. To je ten velký smrt. To je nelidský žvaní. Bylo hodně nelidský žvaní. Helej. A do prdela zase jdu někam do hoven. No, a jsem mimo palác, výborně, krásná práce, ty vole, Laro. Proč jsem se tam plazil teda? To mi někdo musí vysvětlit. Nejde někdo za mnou? Nejde. No. Do kundy, ty vole. Hej, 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 hele, kamaráde. Nechci tě zabíjet, neser. Uklidněte se, hoši. No, jednoduchý, že jo, prostě žerou hodně zeleniny, ty vole, to je jasný. Proč jsou naživu, vole, to jsou mi otázky. Přijdou ti živý, Laro, jo? Mě teda ne. Ty krávo. Myši, tam si poslušte hostina. Ty kráso. No. Ale, Vohýnek. Pan Vohýnek. Dobrý den. Ohoho, bojová brokovnice. I know the answer isn't some spiritual chain, but getting to it won't be easy. The Stormguard are devoted to guarding it. I know I have to do this. I'm so scared of what I'm going to find in there. Je mi jasný, že je budou bránit, no. Výbušný šípy, průrazný šípy jsem chtěl. To bylo 650, ty vole, to mi chybí kousek. Jasně, a několik nepřátel za sebou, to chci, ty vole. Určitě. Co ta brokovnice, něco novýho? Bubnový. Oh. Bubnový zásobník, taky good. Zvyšuje poškození, taky dobrý. Ale teďka chci ten luk lepší. To jako sorry, to prostě musím. Ergonomickou rukojedna, tu sere pes. Jdeme dál. Máme ještě nějakou minutku. Máme ještě jak 5 minut aspoň. Jo.
No je to zatím takový zajímavý, možná se na to vyserou, udělám trošku delší díl dneska. Možná. Haló? Já už jsem slyšel ty vole takový ty řeči, jako vyvětrej si tady, je tady jak v opičárně vole, ale tohle je trochu přehnaný podle mě. Nezasáhnu tě, jo. Ty vole, škoda. No. Do prdele, už útočí na naše. Kurva. Tady se sklouznu, že? Jasně. Na můj vkus trochu moc, ty vole, trochu moc mrtvol. Pěkný je to tady, pěkný, moc hezký. Proč mi přijde, že tohle neprojdu, ty vole, když to tady láme dřevo, ty vole. Hej! Au! V pohodě. Ah, dobrý, jenom kosmetická vada a šíp k tomu. Jako... Jo, už jsem se lak, že až odsaď na mě střílí, ty vole. No, fakt že jo. Tady jsou ty dveře. Co to je za trola do píči? Ty píčo, co to tady lítá za šípy všude? To se asi zesrali, ne? V kině. Já je nevidím vůbec. Dva jsem zahlít a to je tak všechno. A tady. Joho. Aha. Hazar. Nazar. Počkej. Ty. Dobrý den. On ještě žije, jo. Ty vole. Cepínem do držky přežil, ty vole. Čurák jeden. To jste jako komplet, jo. Jsem tady zabil 4 borce a končíme. No nebo taky ne, ty vole, tady je dobrej, jestli to se střelí. Jako vážně. A kurva. Dobrý, ne? Slyšel jsem, že tady proti tomu jsou preštíty úplně k píči, vole. A nevím, jenom jsem zaslech. Nazdar. Hej, zmrde, vole. Hej, vy čuráci, kolik vás tady je. Dobrý den. Au. Au, au, au. Jau, dostal jsem do zadku, ty vole. Kurva! Nic, nebudu se s nima tolik srát. No dobrý, ne? Ty vole, já z nich sbírám náboje, chápete to? Prostě samurajové u sebe nosí náboje. Od teď. No, jsou to moderní samurajové, očividně. Hoříš? Ne, nebral bych si to moc osobně. Au. Ježišmarja, ten vodlít. Hej! Aha.
To je čurák, jak si kreje tu. Jak se kreje tam, kam mířím, ty vole, hajzel. A šikovné, šikovná pička, ty vole, neříkám. Laro, prosím, děkuji. Tak, jdeme dál. Co, jde tady po mně někdo ještě? Kam to stahujete, ty vole? Retardi. Retardci jsou to. Dobrý. Mám to. Oj. Tak jo, nejdřív takhle. Tak, to by mělo stačit. Dobrý den. Jak odpad. To jsem mu jako díky tomu, že jsem mu trefil za letu, tak zemřel na tu jednu ránu, vás upozorňuju. Au, tohle bolí. Neříkám, že ne. Kurva. Lehni, zmrde. Tak. Já ty zbraně obměňu, ať nemám úplně vybito hned. Všechno. Boha! To je zmrdi jedni, ty vole. Já vím taky střílet, ty čuráku. A máte, vole. To dobrý to bylo, jo. Haló. Mám takovou debilní tendenci furt dobíjet luk, jakože přebíjet. To je z těch FPS-kovejch her. Tak. Kuch. Dobrý, jo. Že to je hodně, hodně chráněný chrám, ty vole. Au, tohle bolelo. Co povídáš? Co jsi to říkal, ty zmrde? Co jsi to říkal? Vadej, kam jdeš, vole? Nože, on po mně hodil meč, šurák, ty vole. Jsou jaký rychlí, ty vole. Jak se nasrali. Nasrát. No nasrali se a byli docela hodně rychlí, teda musím říct, že mě dobíhali úplně jako prase. Hazar, do ksichtu s tebou, ty zmrdě. To je taková paráda. Haló? Vidím nějaký píči. Skoro nic. Nikde nic. Au. Od někaď na mě furt střílej, ty vole. Jenom nevidím kde. Čurák, vole. Už není. Lol. Jo, tam jsem se schoval, jako jo. Jo, až teďka to tady je, jo. Tak, díky. Dobrý den.
Haló? Hledám tady jeden rituál. Ne, tebe nehral, tebe nehledám. Ty jeden zmrde. Ty jeden velký zmrde. Oho! Co je v piči, jo? To byl rychlej fight. Neměl ani moc šanci, musím říct. Jsme prostě dobrý. Juhu. Nemůžu si tady zapálit tělo, že bych si tady udělal ohníček. Zachraň sám z Matyasových spárů. A je tady ohníček. Co vidím, ale tady si nejdřív vybereme do brůtek. Co to je? This Chinese earthenware is thousands of years old. Could they have visited this island before the rise of Yamatai? Mhm. Co, nemáš tady nic, co by mě zajímalo? Asi ne, ty vole. Prostě debilní váza, vole. A srad váza. Tak. Máme moc bodů. Nebo moc součástek. To znamená, že dáme průrazný šípy. Zdárec. Výbušný, nevím, ty asi nepotřebuju. A ty stejně nemám. Tak, brokovnice. Nemám na to. Všechno je moc drahý. Dobrá lidi, já to tady seknu, střihnu. Cut! Prostě komplet scéna. Kamaráde. Ježišmarja, no tak tomu to udělalo moc dobře na lifting. Já doufám, že se vám tady ten díl líbil, bylo to pěkně kurva akční. A v příštím díle projdeme tady těma dveřma. A vykastrujeme všechny, co tam budou, kromě sám samozřejmě. No a když to možná taky, kdyby to neuškodilo děvce jedný. No dobrý, hele, já doufám, že se vám tady ten díl líbil, pokud jo, nezapomeňte ho polajkovat, nastavte si odběr, jak na kanál, tak na Facebook, ať vidíte, až vydám další video. Nazdílejte video i kanál, to už jsem teda asi říkal. Nicméně děkuju všem, co to děláte, strašně moc mi tím pomáháte. Děkuju vám. A uvidíme se příště, mějte se zatím krásně a čau!